Vítejte u nového videa. Dnes tu probereme trailer a nějaké informace o novém a nadcházejícím speciálu Paříž, příběhy Stínorušky a Šedého drápu. Speciál by měl vyjít někdy okolo 10. listopadu a jak už z názvu vypovídá, bude to speciál, který se bude odehrávat v jiném vesmíru. Ano, slyšíte dobře, v jiném vesmíru. Bude to tedy obrácený vesmír toho, co známe. Tedy superhrdinové jsou záporáci a záporáci hrdinové. Zde je popis tohoto speciálu. Pocházejí z paralelního vesmíru. Kde je všechno obrácené. Držitelé Beruška a Černý kocour, tedy Stínoruška a Šedý dráb, jsou padouši. A držitelka motýlího Mirákula, tedy Hesperia, je superhrdinka. Beruška a Černý kocour budou muset pomoci Hesperii a odrazit útoky od svých zlých dvojníků. A zabránit jim převzetí motýlího Mirákula. Mohou naši hrdinové také pomoci Hesperii. A udělat ze Stínorušky a Šedého drápu lepší lidi? No a já to nebudu prodlužovat a jdeme na rozbor. Ze začátku můžeme vidět Berušku, tedy Stínorušku, ale z obráceného vesmíru, který má oblek opačně, než by měl být. A vedle ní stojí kocou, neboli Šedý dráb, kde má oblek, dá se říct, do rokového stylu. Pak vidíme Nina v pozadí. Zřejmě s nimi chtěl bojovat, ale také vidíme, že je velmi v šoku. Pak vidíme scénu, když se portálem na náš vesmír vstoupí Stínoruška s helmou v ruce. Dále vidíme Marinetiny rodiče, který zřejmě na něco přišli, nebo aspoň z pohledu tak vypadá. Dále se přesouváme s Adrianem, který zřejmě nad něčím závažně přemýšlí. Pak se přesouváme do Marinetiny pokoje, kde Marinet promluvá na Aliu a v dalším momentu vidíme něco zvláštního. Tedy Aliu, která se rozáří a namísto ní bude portál do jiného vesmíru, který drží Alia v astrokostýmu. Tady mě ale napadlo, že dvojnice Alii z jiného vesmíru našla způsob, jak cestovat paralelními vesmíry, čehož lze dosáhnout daného dvojníka. Dále vidíme, že portálem vstupuje Stínoruška, tedy dvojnice Berušky, a pak vidíme docela strhující moment. Marinetin pokoj vybuchne, že by silou toho portálu, a pak vidíme Gabriela, tedy doufám, že je to on, a vypadá ku podivu dobře, a drží Marinet. Tady na tuhle scénu mě nenapadá žádná teorie, ale jdeme dál. Pak vidíme nějakou laboratoř, kde je Alia, která vypadá fakt dobře. S tímhle jiným designem. A vidíme Hesperii, která dává Akumu dobrovolně, aniž by se bránila. Z čehož lze vypozorovat, že to bude fakt jiné, oproti našemu vesmíru. No a tohle by byl můj kratší rozbor k tomuto teaseru na nový speciál. Budu moc rád za váš komentář, like a hlavně sdílení. A my se uvidíme v dalším videu.